Až teď. Jo, pardon. Dobře, natáčíme. Podrž to. Zítra. No, tak začneme. Vítáme vás u nového challenge. Na diabetický Cukr. jmenuje se to Huxol. Já to Kolik dělám toho s sníme? Jirkom. Dneska bychom zkusili jednu tabletku ročinu. Ne, prostě sníme toho co nejvíc. Bude to challenge, kdo toho sní víc. A naše kameramanka nám to bude počítat. Dejte mi papír. Ne, to můžeš spočítat z hlavy, to půjde rychle. Tak. Umím psát levou? A nebo počkat, já to budu psát. To nemusíme psát, podle mě každý to řekne. To můžem? No. Tak. Máš už? 3? No, jen teď. Jeden. Taky jeden. Dva. Taky 2. Tři. Tvoje, kam ty to dáváš? Já to jím. Jestli to neženeš, tak tě zabiju. Tak já to... Čtyři. Počkej, ti dám sem 3. Tu půlku vyhoď, jo? Já můžu půlku, dobrý. Takže teď už si mi ji vyhodil. Všechny 4. To nevím, jestli dám. 4, připočítám mám 4. Potřebuji trošku za ruce vyhodit. Můžu další. Fuj. To je hnusně, to můžeš žrát. Není. Nejsou zvyklí, nebo já jsem diabetik. To mi říkáš brzo. Už to mě nechce. Jak chci taky? Dejte mi. Není to dobrý. 4, 6. Tvoje, co to je? Takový malinký prášek. Mně se to vrátilo všech 6. A ještě koušet, jo. 9. Víte, jako co mi to přijde? Jako normálně kyselý bonbony. 11. A mně to přijde, jako by se měl poblejt. 13. 14. Já tady to je, už od malá. Ty máš taky 14, jo? Jo, fuj. Jedeš ještě dál? Dobrý. Ještě plus 6. Yes. Dalších 6. A to se neupůj v pohodě, ty vole. Mám dalších 20. Ještě. Ty se mě ptáš, jestli ještě. Moment. Já jsem tu. A je pryč. Naše růžový pozadí čekojistí. Já za to nemůžu, že mi to chutná, že to je už od mala, no. Já chci taky ještě. Mně to přijde jak ty kyselý bonbony, ne? Jak ty... Do prde! Takový ty lip, Jo, jo. Já. Ono mi to.
U toho. U to. Máš hezký koberec, jo? A moje ponožka. No. No povídej, já budu čučet bombonky. Už se vrátil. Můžeme pokračovat. Máš danej? Já si jdem do rohlíku. Dobře, no. Tak já jedu dál, no. Ty už nechceš. 4. Tohle sužer asi bude. Hej, kam to jezdí? Ale už dobrý, jo? Dobrý. Kolik jich je spočtej? Já chci, aby to bylo kulatý číslo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobrý, tohle stačí. Dáte se ze mě prdel. Aha. To je nehygienické. Nechceš si nasypat celý papír do pusy? Ne, to bych nedal. Tě maluju. Jsem tam měl. Je blbě. Ne, Poblej se. snad jo, no. Snad mi to rozpoutá dobře. Ale dobrý, jo. To tam zpátky nasypeš. To nejde. Dám 30 a končím. To smíš. Kde si půl ven? To platilo, tak vezmi tu půlku. A co ty do bačky z té půlky jako? Ty se vsáknou. 30. Dneska jsem challenge prohrál. On má pouhých 20. Je to lama. Ne. Si to narvi do toho rohlíku? Už jsem zvracel. No tak, tímhle bych ukončil naše video. Nežer ve videu. Jo, ty prasení tlustý. A Tak já tě dám mimo záběr. tímhle bych ukončil tady to video a doufám, že se vám bude líbit. Jsem ještě mimo záběr, že jo? Uvidíme se v dalším videu, když tak. Počkej, já se chci rozhodnout. A chci říct něco hejtům. Nechte nás na pokoji, my vás taky necháváme. Ahoj. Ne, až se rozloučíš. Ahoj. Čus!